čtyři páně, tak jsem, nevím, proč mě to přišlo, a tak jsem si říkal, jejky, to je, myslím, v Matouši 18, jo? A říkám, a nejsem si jistý, není to ve 12, nebo v té 16, jak tam ten Petr tohle, jako, a tak jsem nad tím dumal a dumal, a tak ho tam tuď začneme. Je to 18. A já vám řeknu, co. Já si to zkusím najít, já to nemám založené, takže budeme hledat úplně stejně. Víte, ono je jako kdekoliv, otevřeme Boží slovo. Amen, amen, haleluja. Tam můžeme strávit celý den. Amen. Tak. A 20. verš. Neboť kde se dva nebo tři schromáždění, nebo kde se sejdou, kde jsou dva nebo tři schromáždění v jméno, jméno, tam jsem já uprostřed nich. Halleluja. A to mi přišlo během chvál. Kde se dva nebo tři sejdou, schromáždí, tam já jsem uprostřed nich. Víte, a tamhle se, prostě pokud máte studijní Bibli nebo nějaký jiný zdroje, tak tam je úžasně uveden takové v poznámce taková věc. A já si, to mi právě přišlo na mysl. Jo? Někdo to tady je, doufám, že to nebylo jinde. Tady to bude asi toto. Ale se to není to jedná, to řeknu. A tam je psaný vlastně, že to je na základě nějakého traktátu židovského, a tam je psaný, kde jsou dva a není mezi nimi slovo Tóry, tak je to shromáždění bezbožných. Shromáždění bezzákonných, těch, kteří prostě nemají mezi sebou slovo Boží. Ale tam, kde je to slovo Boží mezi nimi, tak je to shromáždění těch zbožných, řeknu. Těch, kteří tam je to Boží požehnání. A to je přesně ten výraz, já si to můžu dohledat, teďka to tady nechci hledat v těch poznámkách, jako v Biblii, ale vím, že když jsem to poprvé četl, tak jsem říkal, jo, to je ončo. To je ono, když se dva nebo tři sejdou, já jsem mezi nimi. Proč? Protože to slovo, já, to živé slovo, jsem uprostřed nich. Protože chci, aby oni měli ten pokoj. Pokoj od věku na věky. Ve mně, haleluja, v tom slově, které jsem jim dal. Možná nám to nedochází, ale nám bylo dáno Boží slovo. Amen, amen. Jo. Tohle je sice Bible jako nějaká hmatatelná věc, ale nám bylo dáno Boží slovo. Jako když se někde bavíte, nebo bavíme, já, jo, moc se nebavím, ale ne. Když se někde bavíme občas a někdo po nás chce třeba hele dojdi, tehdy a tehdy bude sraz, nevím kvůli čemu, a teď prostě spolužáků, no výborně, a teď já vím, že mi to třeba nepasuje a vím, že tam vlastně nechci, ne, já řeknu nějaký lepší, aby to sedělo líp, ale pozve mě někdo na pivo, jo. Já jsem chodil na pivo, přiznám se, přátelé. Ale o to nejde. Ale vím, jak jednou mě právě takhle pozvali a já jsem viděl, mě se ale fakt nechtělo. Jako ve skutečnosti už mě nebavilo chodit do hospody. Já jsem chodil ze setrvačností, protože to byl zvyk. A já vím, jako nevěřící ještě v té době, já jsem řekl, abych měl pokoj, že? Že mě nutili. Taky dneska o tom doufám, se k tomu dostane. Tak jsem řekl, tak jo, já dojdu, ale uvnitř jsem věděl, že nedojdu. A já jsem dal slovo, víte? A můj táta mě vždycky učil, slovo dělá chlapa. Když něco slíbíme, tak to musíme dodržet. A Bůh nám dal slib. Celé jeho slovo, tak jak ho čteme, on to slíbil a on ho dodrží. Do posledního písmenka. Haleluja. Takže, když máme to Boží slovo mezi námi, tak jak jsme se sešli, máme
absolutní jistotu, absolutní sounáležitost. Bůh to všechno naplní. Takže cokoliv dneska Pán bude říkat, víte, já jsem taky, asi včera mi to přišlo, někdy, nebo to je vždycky, když někdo mluví, nějaký kazatel, a může to být i normálně, řeknu, učitel ve škole, si to představme, aby to nebylo takové jako náboženské, jo? Tak je to zvláštní, některý žák slyší A jiný žák slyší B. A někdo nic. A je to o tom, že tady v církvi, když to je, tak Duch Svatý je ten, který vezme to slovo, které vyjde z těch úst nějakého toho mluvčího a přeloží ho do jazyka toho příjemce, aby on to pochopil. A někdy zdůrazní to, co ten, který příjemce potřebuje více, tamten více toto, tamten více tamto. Tak to byl možná začátek, o tom jsem nechtěl mluvit, ale já si myslím, že když mi to přijde ve chvalách, tak je dobrý se to podělit. Jo. Tak, dneska já vlastně nevím, jak to nazvat, o čem bych měl mluvit. Víte co, já budu zase pokračovat, to jsou takový oblíbenci určitě všech. Tak jako minule jsme, no to nebylo minule asi, ale někdy v minulosti jsem mluvil o Eliášovi. Jo, Hanča mi řekla, že už je tak půl roku, já nevím, no. Ale mluvil jsem o Eliášovi. Bylo to ještě na starým říkala, tak je to možný, no, já si myslím, možná už i tady je to. Tak bylo to dřív, tak říkám, no. Někdy to bylo, no. Tak o něm nebudu mluvit, jo. Ale budu mluvit hned o tom druhým. A ten se jmenuje Elíša. Kdo čte kralickou, tak tam je Elizeus. Tak, amen, amen. Aby se to nepletlo, protože kolikrát Eliáš, Elíša, Elizeus, hotovo, že? Tak já budu říkat radši Elíša, já jsem četl tu studijní nebo ekumenku, tak jsem zvyklý na toho Elíšu. A tak pojďme do slova, ne? Něco si najdem. Já bych to viděl nejprve, začneme to postupně, bude to trošku o pokušení, jo? Uvidíme, jak to Pán bude chtít předat, komu z vás, jakým způsobem. V druhé královské, v 5. kapitole, dneska jsem si to ku podivu založil, jestli jsem zabral. Jo, zabral. A kapitola 5. to je v druhé královské. A já tady mám jenom teda poznačené ono. Jako to je velmi známý příběh, je to o Námanovi. Takže si to... Asi přečteme si jenom ty verše, asi teda 4-5. Ale se to celý, to jsou nádherný příběhy. Helejte, jestli máte problém se čtením Bible, jo, z nějakého důvodu, víme, že to je duchovní. Tak, ale tyhle ty příběhy, jo, třeba ten závěr první královské, začátek druhé královské, to jsou právě ty příběhy, kde najdeme fakt super známý příběhy, jak už to tam je Eliáš, jak tam, že jo, s Achabem zápasil, jo, měl ty svoje zkoušky, a nebo tady jsme se dostali přes Eliáše k Elíšovi. To jsou velmi normálně kolikrát třeba ta, pak už ty letopisů jsou víc takový, řekněme fakt jenom cak, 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 jo. Tam občas jsou nějaké příběhy, ale tady to je úplně nádherná pasáž. Já říkám závěr první královské, třeba o té 16. 17. kapitoly, tady začátek té druhé královské. Jako, hele, každý boží slovo je úžasný, jo, ale říkám, toto, pokud máš problémy třeba s historickýma knihama, tady si to otevři a budeš nadšený, jo. Takže budeme číst o Námanovi, já jsem ukecaný, hele, 4-5. Náman šel a oznámil svému pánu. To děvče z izraelské země povídalo to a to. Na to aramejský král řekl, nuže, vidí, pošlu izraelskému králi dopis. Šel tedy a vzal sebou 10 talentů stříbra, 6000 šekelů zlata a 10 proměných rouch. A to zatím bude stačit. Tak. Ne, ještě tam asi přečtem první verš. Náman, velitel armády aramejského krále, byl před svým pánem významným a vznešeným mužem, neboť skrze něj dal Hospodin Aramejcům záchranu. Ten muž byl udatný hrdina, ale byl postižen malomocenstvím. Tak, teď už možná to bude dobrý. Takže, tato pasáž je velmi zajímavá v tom, že mluví vlastně o
nepřítel izraelského národa. Všechny to známe, to jsou tak známý příběhy, ale jednu věc já vám chci teďka říct, to bude pro vás určitě nový, jo, jako nový v tom, že mi to nikdy nenapadlo, tak vám to řeknu. A on si totiž napalil sebou peníze, nějaký věci. A já když to většinou čtu, tak si říkám, jo, to byl asi balík peněz, jo. Ale nějak o tom víc nepřemýšlím, jo, tak 10 talentů stříbra, teď 6 tisíc čekerů zlata, tak občas vám někde přeloží, kolik to je kilo, jo, tak to jsem si našel, říkám, dobrý. A mě to nedalo, hele, tak já zkusím zjistit, kolik by to bylo dneska. Tak jsem to hledal, tak jsem zjistil, že kilo stříbra stojí zhruba 16 tisíc korun, takže a ten jeden talent má, myslím, asi 30 říkali, no dospěl jsem k částce, jo, ano, protože těch 10 talentů bylo 300 kilo, a, takže to je nějaký 4 miliony 800, když to pronásobíme. Tak si říkám, slušný, dobrý, jdeme dál. 6 tisíc talentů zlata. Šekelů, 6 tisíc šekelů zlata. Tak tam zase bylo napsáno, že to je zhruba 60 kilo. Tak jsem zase zagooglil, říkám, tak kolik stojí kilo zlata? Přátelé, nedivte se, je to zhruba 1 400 000. No? Teď to pronásobíte a zjistíte, že toho zlata měl za nějakých 84 milionů. Jo, takže... A z nějakého důvodu Bible zmiňuje i 10 proměnných rouch. Ve své době asi měli také významnou hodnotu, když to zmiňuje Bible, když to staví vedle stříbra a zlata. Jo. A, takže tohle si ten Náman nabalil. Víte, potom se k tomu možná nějak dostaneme ještě, jo, ale jenom ten přepočet, jo, 60 kilo a 300 kilo, jo, teď ty roucha, to bylo něco jako taky, že hromada něčeho, to sám neunesete. Ve skutečnosti, když jdete někam za doktorem, nebudete sebou tahat ani celé všechny své uspory, že? Jo, tak v té době řekl, tak já vezmu něco na ty dary, že? No a samozřejmě to nemohl umíst sám, takže ale byl to významný muž, jak je tady psáno na začátku. Velitel armády, takže já si umím představit, to byl průvod. Jako, hele, i když osobně, on byl velmi zámožný, já osobně si tvrdím, já tvrdím, že jestliže on si jako spropitné doktorovi, teď to tak hodně zjednoduším, vezme skoro 90 milionů korun. Jako jestli jsou dneska miliardáři, tak on jim byl. Amen. Ale přesto měl něco ve svém životě, s čím si nedokázal poradit. Miliardář, nemiliardář. Tady se to nazývá malomocenství. Nemuselo to být to, pravděpodobně to nebylo, protože vedlo armádu a tak dále, jo? Ale bylo to nějaká kožní choroba. A já jsem si představil, co vás musí štvát, jako cokoliv to bylo. Jo, to nebyl svrap, to se umíte, to je dobrý, ne? Ale... byl v armádě, tak... byl tam jeden takový, jak se to říká... Vojín, který opravdu vodu nemusel. A pak se divil, co si, tak se musel hodně umývat, no, a hodně natírat, takže svrap to není takový problém, to se dá, jako, jo. Ale on měl, já jsem si představil třeba lupénku, jo, to je takový divný, že je to polec všude polezlý, já nevím, jestli se to někdy viděli, a to vás asi trápí. No, cokoliv, prostě obličej třeba všude, jo, úplně, ale je to úplně divný, koukáte na to, jo. A takže on měl něco, co ho trápilo, něco, s čím bojoval. S těmito penězi nepochybuju, že oslovil všechny možné mastičkáře a všechny možné velmi zaklínače, ale pořád nic. Jedna věc se stala. Tento nepřítel Izraele na pokyn svého krále šel a bojoval, že? A co se stalo, tak brali všechno možné, co pobrali. A mimo jiné mladé dívky, že? Jednu z nich vzal a tu dal své ženě. To jsem říkal teďka Hanči, taková zajímavost. Tady Bible říká, jako mluví o jedné ženě. Tam se nemluví o harému zrovna, možná měl bokem něco, ale mluví tady o jedné ženě. A ta žena, to tam není napsáno takhle, tam je řečeno, že ta dívka řekla té ženě a teď najednou ten Náman jde za tím králem, hele, tam jedna holka, co jsme někde, že, zabavili během té výpravy, tak říká, že tam v Izraeli je někdo,
kdo mě může uzdravit. Tento miliardář jde za králem. A ten král, já nechci popisovat celý příběh, my ho v podstatě známe, jo, že napíše dopis, tady jsme něco četli, a teďka dalo se kázat nádherně na to, si představte toho krále izraelského, jak on mu donese ten dopis. Teďka, cože? Já ho mám uzdravit? Tady jako to nejde. Tak o tom nechci mluvit. Ale jenom ta představa, ta celá atmosféra, jo? Takže on jede, jednak má těch spoustu peněz, spoustu dalších věcí, celý průvod. Já řeknu, jako kdybyste zbalili celou vesnici třeba, jo? A jede někam prostě několik set kilometrů, to určitě je z Damašku, tamhle do Jeruzaléma, kdyby to bylo z Damašku. A tou cestou to se mu tvoří nějaká představa. Ví, že musí formálně přijet ke králi a říct mu, hele, tady máš dopis od mýho krále, ten ti řekne uzdravně, že jo. Ale si představuje, že tam bude nějaký šaman. Že tam bude někdo. Pak to můžeme si to přečíst dál, a teďka nechci to jít. Kdo prostě na něj vloží ruce, tak jak jsme dneska zvyklí. Já vám říkáme, o dotyku. Musí tam být položení ruky, že jo. On očekává něco takového. A všichni víme, jak to bylo. Tady tento průvod mi projde přes toho krále, cokoliv. Král si rozerve roucho. A teď je tady psáno, že se to doneslo k Elišovi. Víte, tehdy nebyly mobily. Tam i v této oblasti taky nebyly. Ale přesto ta informace se asi dost rychle donesla k Elišovi, protože si králové tak často úplně roucha nervali. Byly to drahé věci. Jo? A došlo to prostě k Elišovi. A Eliša řekl, poslal ke králi a řekl, prostě rveš to roucho, jako. Pošli ho ke mně, ať vidí proroka v Izraeli. Víte, je to něco, možná to bude tvrdé přirovnání, ale do jisté míry by se dalo říci, jako přirovnání soudobé. Představme si, dneska víme, že nějaká válka, Rusko-Ukrajina, a teď si představte, hypoteticky, jo, dejme tomu, nebudu to říkat. Teďka by z Ruska poslali na Ukrajinu nějaký ten, jako, a třeba zvítězili, jo, přijdou jako na tu Ukrajinu a přijdou za tím králem Ukrajiny a řeknou, uzdrav mě. To je, víte, tak to bylo. Prostě Aram nabančil Izraeli. Byli jejich vasalové v podstatě, jakkoliv tam bylo král, jo. Odváděli určitě nějaké dávky. A teď tam přijde k tomu králi vlastně od jeho skoro nadřízenýho, nebo jak to říci, jeho šéfa někdo a řekne mu tuto informaci. Takže do toho vstupuje Eliša. Eliša si ho pozve. A tenhle ten Náman tam jde pořád s tou představou. Bude, nevím, hulákat na Boha, nevím, bude dělat něco, bude zaklínat. Ale my víme, jak to bylo. On ani nevyšel z té svojí chaloupky. A jenom mu poslal vzkaz. Jdi a ne, umí se, ale ponoř se sedmkrát do Jordánu. Všichni jsme to četli. Já si sám sebe představuju, jdu někam a očekávám, doktor na mě bude vykonávat nějaké obřady. Vezme stetoskop, nebo jak se to jmenuje, jo, něco. Bude mě někde, mě pošle na nějaké vyšetření, aby věděl, co mi je. Prostě podívá se na mě! On se ani nepodíval. On tam zůstal zalezlej někde. Smrad jeden. Tohle bylo v Námanovi, přátelé. Takže jo, on tam byl a říká, to ani mluvit nemohl. Jo. Vydal se naspátek. Což ty naše řeky nejsou jako lepší, čistější? Dnes by někdo řekl ekologičtější. Máme mnohem lepší čovky, jako vyspělejší. Jo, já nevím co.
Tak naštěstí tam měl ale lidi, kteří jako, hle, jako táhli jsme se sem pár set kilometrů. Je to prorok, to nemůžeš popřít. Možná, kdybys to zkusil, že, tak ho ukecali. A on to řekl, tak jo. A teď si to jenom představte, já si to neumím představit. Kdo z vás? Ano, já ne. Já jsem o tom fakt jako rozjímal. Vy jdete do té řeky, někde je tam třeba po pás, možná po kolena, já nevím, jo. A teď se prostě nějak tam, jo, ponoříte jednou a teď prostě a dvakrát, jo, a sedm, šup, posedne, jo. A celý, jo, prostě hrk, vlasy, všechno. A teď prostě on tak, no, se otře jako a teď kouká na ty ruce a říká, takhle, takhle uzdraven. Já si to neumím představit. Ale Bible říká, tak to bylo. A ten Náman, to byl zlom v jeho životě. Totální proměna. Boží zázrak, jaký nezažil. A teď pojďme trošku dál. A já nevím, jakým směrem to vzít, ale pojďme jenom toto trošku rozebrat. Zjevný zázrak se stal v jeho životě a on věděl o této chvíli, já nechci uctívat jiného Boha, žádný modly, co tam máme, já chci sloužit jen Hospodinu. A pak to i řeší s Elišou. Ale teď přichází takový bod. On řekl, já jsem uzdraven. Kde mám ten dar? A jde za Elišou. Kde jsem nechal tu peněženku? Doktore. A jde za Elišou. A Eliša řekl, ani omylem, zapomeň, ani kačku si nevezmu, vůbec, přečteme si to, jo? Takže, 16. vezmu asi, a 16. Jo, pořád jsme v té 5. kapitole 2. královské a 16. verš. Takže Eliša odpovídá, jo, tady. On ale odpověděl, jakože živ je Hospodin, kterému sloužím, nepřijmu. Ačkoliv ho nutil, aby přijal, on to odmítl. A tady je ten důvod, proč jsem si dal tu práci, nebo proč mě pán, věřím tomu, vedl do toho, abych si zjistil, kolik bylo těch 10 talentů stříbra, kolik bylo těch 6000 šekelů zlata a 10 proměnných hroch, tam jsem cenu nevybádal. To nebylo prostě nějaký bakšiš malej. To byl majetek, který ho mohl zajistit. Hele, Elišova služba mohla být finančně naprosto v pohodě od té doby, kdyby to přijal. Z toho přirozeného pohledu. Ale Eliša řekl ani omylem. To přeložím do češtiny. Nic. A tady se musíme dostat ke kořenům Eliši. Eliša, k tomu jsem se částečně vyjadřoval minule někdy, nebo jako pár týdnů na zpátek někde. Tak Eliša, jak se stal prorokem? Všichni to známe, trošku jsem o tom mluvil. Eliáš, to je taky, to je, proč vám říkám, jo, konec první královské, začátek druhé královské, to je celý, to je úžasný rozpětí tam, co to popisuje, jo, to Achaba. A teď znal jsem Eliáš prostě, že jo, jak si Eliáš si teda běžel k Hospodinu, Hospodin mu řekl, jo, jasně, hele, fajn, pojďme to spolu vyřešit. Hele, pomaž Hazaela za krále nad Aramem, pomaž Jehua za krále nad Izraelem a pomaž Elíšu za proroka místo sebe. A tak. A já jsem minule nebo však tím říkal, že haleluja. Haleluja. Děti studují Boží slovo. Wow. To je to, co mají dělat. To jsem taky nedávno četl někde. Jošafat, když se modlil, když na něho vyrazili ti tři králové, Moab, Amon,
a král Seiru, tak byl totálně hotov, jo. Svolal lidi, modlil se a tam je psáno v jednom verši, že všichni, kdo se shromáždili, tak tam byli prostě nejenom jako muži a ženy, ale tam byli i děti, tam byli mládenci. Tam stáli a očekávali v chrámu na Hospodina, na jeho slovo. A pak víme, jak to slavně dopadlo. To je ten příběh, jestli si vzpomenete, jenom připomenu nakonec, že ti chváliči šli v čele té armády, že jo? Oni přišli na vyhlídku a z té vyhlídky viděli, jak se ty tři obrovské armády navzájem pozabíjeli. A potom 4 dny rabovali. Uklízeli. Prostě něco z toho bylo. Takže to jsem tam jenom odskočil. Chvála Pánu, že děti se dívají do Božího slova, protože to je to, co dává reálný život. Ten skutečný život v duchu. Haleluja. Tak. Vrátím se tady k tomuhle příběhu, kde jsem byl, nevím, to je jedno. Elíša, já už vím. Elíša, amen. Teďka, plášť, no. To povolání je v první královské 19, jo? Tam si můžete otevřít, nemusíte, já jsem si to založil cvičně, ale je to fakt jenom pár listů. A tady je taková krátká pasáž, povolání Elíši. Já už asi přečtu, jo, tak, aby jsme věděli, o čem budu mluvit. Takže od 19 to vezmu, jo, od 19 do konce kapitoly. Na to odtamtud odešel a našel Elíšu, to znamená, že se mluví o Eliášovi, jo. Odešel z té hory Chorébu a našel Elíšu syna Šáfatova, který oral. 12 jiter bylo před ním a on byl na 12. Eliáš prošel okolo něj a hodil na něj svůj plášť. Opustil skot, běžel za Eliášem a řekl: dovol, ať políbím svého otce a svou matku a pak půjdu za tebou. Řekl mu: jdi a vrať se pro to, co jsem ti učinil. Když se od něj vrátil, vzal dobyčí spřežení a zabil je. Na dobyčím juhu uvařil jejich maso, dal lidu a najedli se. Pak vstal a šel za Eliášem a sloužil mu. Všechno, proč jsem to četl? Já jsem chtěl vidět Elíšu, jako kdo to vlastně byl, jo, a ono, takhle o něm moc není napsáno, jo, syn Šáfatův, jo, a tam, ale co je napsáno, a tam pokud máte jiný překlad, třeba ekumenku, to jsem dneska na to narazil, nebo možná, no, tak tam je psáno o tom, že on orál, kde jsou ty jitra, 12 jiter, tady, to je hnedka v 19. verši. 12 jiter bylo před ním a on byl na 12. Tak. A tady většina, třeba ekumenka nebo 21, myslím, že i kralština tam má, a proto si to i Hanča, když včera nějak se mě ptal, tak si pamatovala 12 jako spřežení, jo, volů, jo, že orál takhle. Ale ono je to vlastně to, co je tady třeba vysvětlené, a pak jsem to i hledal jinde, tak ono je to vlastně stejné slovo, spřežení, se používá jedna teda zápřah, jo, máte nějaký ty dva voly, ale také to byla i jednotka míry, plošné míry, a byla to jednotka, kolik jste zorali za jeden den jedním párem volů. Takže většina těch překladů, protože častější bylo to spřežení jako spřežení, že ne jako jednotka, ale jako teda ti dva voly v tom zápřahu, tak to většinou překládali takto. Ono to má taky svoji krásu, že bylo u 12. spřežení, ale kdo z vás někdy to vyzkoušel? Já jsem kdysi jako malej kluk, možná tak 10 let, můj děda měl takový 2-3 políčka a půjčoval si koně, jo? Většinou byly 2, někdy 1. A ono jako, víte, hod čehy, jo, takový, on to vypadá jednoduše, ale ten kuň má svoji hlavu, jako. Ono ukoučovat 2 koně, to musí být už fakt vycvičený, zkušený. A já jsem nikdy neměl tu příležitost mít 4 koně v zápřehu, než kvůli 6, když občas vidíte ty kladrubáky, jo? Jako, a teď si představte, že to bylo 12, to znamená 24 volů za sebou. Takže pro mě je toto vysvětlení naprosto přijatelné, jo? Těch 12 jiter, to znamená těch 12 měr, jako kdyby. No a pak mi to nedalo, hele, já jsem si říkal, tak 12 jiter oral, jak dlouho oral? A tak jsem zjišťoval dál. No a tady v té definici bylo, že to jedno spřežení, nebo jak bych to do češtiny překládal, tak
znamenalo teda kolik za jeden den, jako opora, jo, s jedním párem. A tam se odhaduje zhruba 0,4 hektaru. Já vám to přeložím do něčeho, co si jela ty hektary ary, že kdo to má překládat pořád. Ale to je zhruba 4000 metrů čtverečních, takže jinými slovy zhruba 100 na 40. Jo, když to vezmu takhle, nebo dáte, já nevím, 45x, nevím co, 90 nebo nevím. A takže já jsem si představil, aha, a teď ne, že bych byl velký fanoušek fotbalu, ale řeknu takový fotbalový hřiště, řekněme plus minus, možná menší o trošku, jo. A říkám, aha, a teďka 12, jo, takže 12 hřišť, aha, okej. A začal jsem si něco takový obrázek v hlavě, jo. Takže on už měl za sebou dost orání, jo. A teď když s tou informací, že jedno to hřiště pooráte zhruba za den, to mohlo být on už klidně týden a víc, 10 dnů mohl orat, že nevím, no, možná čerstvý, měňoval, nevím, no. Ale jako, že to byla fakt práce. Proč to celé jsem otevřel? Je, Elíša byl pro mě, byl sedlák. Elíša byl sedlák. On věděl, co je grunt, co je majetek. On mohl být ten typický sedlák, co prostě toto je grunt, to je naše. A ještě tam vyvdám někde dceru nebo co, jo, tam to si vyžením a budeme mít větší grunt. A budeme největší ve vesnici. On mohl skončit takhle. Největší, budu jezeďák. Celý družstvo bude moje. Ale on takový nebyl, protože, jak můžeme číst právě tady v té první královské, a Hospodin poslal Eliáše speciálně za Elíšou. A my víme, že Hospodin se dívá do lidského srdce. On věděl, jaké byly jeho postoje, stejně jako věděl, když totéž říkal Samuelovi, aby šel za Davidem, protože se díval na jeho srdce, aby nekoukal na ty jeho bráchy, kteří byli velcí, urostlí bojovníci, ale že ten poslední pasáček, co byl, to byla Boží volba. Elíša, úplně to též. Boží volba. Já teď nevím přesně z hlavy historicky, ale tady už jsme zhruba takových, no, 300 let, ne, od Davida, ne, míň, možná 200 jenom. A David byl pořád do dneška, je prostě v Izraeli něco. Ale jestli někdo zná nějaké proroky, tak určitě znají Eliáše a Elíšu. Já budu hodně zjednodušil, samozřejmě spoustu dalších v pozdější době, ale to jsou velikáni. Tenhle Elíša pro mě, já jsem to zjednodušil, sedlák. On mohl mít tohle nastavení mysli, ale očividně neměl, protože Hospodin ho povolal. Touhou jeho srdce bylo, já chci sloužit Hospodinu. Já chci sloužit Hospodinu. Jak mohu? Takže jakmile přišel Eliáš, hodil na něho plášť, on neměl dooraný to poslední hřiště. A říkal hned, jenom prosím tě dovol, abych zabil za teďkou, za mamkou, prostě říct, ahoj, hele, Eliáš mě zavolal, já chci, to je můj sen, to je prostě volání mého srdce, já to chci. To bylo srdce Eliáše. Eliáš v té době, jenom historicky to dám trošku do pořadí, v době, kdy povolal Elíšu, tak to je vlastně ta doba, kdy on, že ho předtím se říkal, utekl na tu horu Choreb, tam měl Hospodinem, jinými slovy, tomu předcházelo logicky to, že už byl pronásledován, to už mu Jezábel řekla, to, co jsi řekl tady těm, co jsi udělal těm Bálovým prorokům, hej, to ti teda nám dám, jako, tebe si vychutnám, tobě to teda ale ukážu. A v duchu z nějakého důvodu to Eliáš nedal. Utekl na tu horu, a tady hodil plášť na toho Elíšu. Elíša byl připraven. Vzal ten plášť, nebudu popisovat, že jo, jak Eliáš do nebe a takový, jo. Všichni známe tyhle příběhy. To, na co se chci zaměřit dneska, je jenom nějakých 89 milionů korun, které byly předloženy Elíšovi. Elíšovi to ani, s ním to ani nehnulo. Ne, ani náhodou. Přemlouval ho. My jsme s Hančou byli před lety, když jsme se vzali na dovolené v Egyptě.
A řekli jsme, půjdeme na tržiště, jenom tak se podívat, jo, jednou. A koupíme si, protože Hanča si vyzkoušela, jsem se sebou vezl šnorchel, jo, a brýle. A to je nádhera, tam ty rybičky, jo, všechno barevný, nádhera v tom moři. A tak koupíme druhý, jak můžeme spolu šnorchlovat. Tak jsme šli na tržiště. A tak jsme jenom koukali. Vlezli jsme do jednoho kránku a teď jako jsme to prohlíželi, jo, nějaký šnorchl, jo, to je pěkný, fajn. Borec hned přiskočil, víte, to je tam pořád stejný. Oni jako, to je pro ně otázka cti. Už to vzal do ruky, to musím prodat, jako. Prostě to musím, jako. No nejde jinak, jo. A my tak, ne, my fakt ne, ona, ne, to je tak kolik, jako. A teď ona řekne nějakou cenu, už nevím, třeba 20 dolarů. No, je, možná říkal v jejich měně, my jsme se to, jo, vlastně to bylo v té jejich měně, no. A my jsme se nějak přepočetli, že aha, to, to je docela dost, jako nějak jsme si, no. A říkal, ne, v pohodě, fakt nem to nechcem, to nepotřebuji, a ne, tyjo, hele, my jsme šli do druhého kránku, budet za náma, jo. Prostě, šup, jako. A tak nakonec to jsme nemohli odolat, měl tam v podstatě stejný krány, jo. Tak jsme šli teda nakonec ještě nějak, jsme se k němu vrátili už nevím, jo. A on říkal, a za kolik byste to, jako, kolik, za kolik to teda u vás jste, jako, koupili? A jsme řekli nějakou cenu, jo, už nevím. Třeba polovinu, ale jako. A no, to ani možný, to hotové, jako, že ne. Ale zase, ta jeho čest obchodnická mu to nedalo, jako. Tak nám to nakonec prodal za tu cenu, tak jsme řekli, dobrý, děkujem. Tak jenom vím, co to je, když v těchto zemích vás nikdo přemlouvá. Oni neskončí, že furt vás nedostanou. Ale Elíša řekl jasně, ne. On nedopustil být jediné myšlence. Stalo se vám někdy, že byste sněli o tom, o, vyhrál jsem bez porce 100 milionů. Mně se to stalo. Já jsem říkal, to není blbý, ale možná to bylo i víc. A tyjo, co já bych s tím udělal? A jsem přemýšlel, tyjo, žádný problémy s nájemem církve, že jako, nebo takový ty praktické věci, to přece je požehnání, jako. Už jenom když dám desátek ze 100 milionů, tak to stojí za to. Máte 10 mega, že? To je pohoda, vám může dát nájem, jaký chce, že? A teďka... Postavíme, amen. Postavíme si církev. No, takže to se mi někdy zdálo, jo, ale pak jsem si říkal, ty vogo, co já budu dělat, jako, ale s takovýma penězama člověk si to vezme za svý, že? A zodpovědnost. A tak jsem nakonec zjistil, jako, tyjo, nevím, a budu muset investovat, nebo já nevím, prostě co s tím budu dělat, že? No, ale to je jedno. Pak jsem ale někde náhodou našel někde, ne, že bych to hledal, ale jako čas na YouTube, že? A ta, nebo to možná náhodou, jak vám nabízí, že? A teď tam nabízeli a teď tam bylo jako největší výhra, vždycky výherci jako těch největších výher v historii a dejme tomu, že to byla nějaký to americká nějaká, nevím co to je, jackpot nějaký, jo, prostě někde, v nějaké. To bylo jako, že 10 jich bylo, jo, těch výherců, jako 10 jako každý vždycky něco vyhrál, nějakou částku. A teďka, jeden jediný z 10, když to řeknu, tak to zvládl. Jeden z 10 to zvládl a ten důvod byl ten, že sám o sobě byl už dostatečně bohatý. Takže věděl, jak v tom chodit. Všech 9 ostatních hrozné osudy. Jeden, to byl takový expert, myslím, z Anglie, obrovský jackpot vyhrál. Ten, víte, i kdybyste chlastali úplně jako ne první ligu, extra ligu, Champions League, jo, nevím co. Tak to nedáte, jo? Takže on rozhazoval, on prostě si kupoval, teďka daroval, vždycky někde, když byl, tak tam dal zlato, rozumíš, jako prostě miliony euro, jo? A ten jedinej to zvládl, člověče, ale fakt za pár let, já nevím kolik, jo? Pár let, jo? Třeba 5 let, řeknu. A ten to dokázal fakt jako rozházet, takže tam už byl nějak zmíněný, že už opět chodí do práce. A normálně fachčí, normálně zařezává. A rozházel to všelijak, jo, to jedno. Ale co chci říct, někdy byly smutnější osudy, o tom se nechci vracet, jo. Ale co jsem si uvědomil, někdy nám může přijít do života takzvané, někdo to nazve, to je ale požehnání. Ale ve skutečnosti je to prokletí. A když se podíváme na toho Elíšu, tak najednou před ním stálo, to bylo jako to
bylo pokušení, jako. To nebylo málo, to byl balík, ranec, ten mu mohl zajistit život na pohled, ten přirozený. Ale on ani nezapochyboval, prostě ne. Přímo tady, na to, v této pasáži, nenajdeme odpověď, proč. A já věřím, že ji nikdy jinde. A my ji najdeme na stránkách Nového zákona. A jedno takový typický, co mi pán ukázal, tak je pokušení Ježíše na pustině. A tam je, já se teďka najdu přímo, protože tam jsou, že jsou tři a samozřejmě chleba. Myslím si, že jsem si to tady vypsal. Ale konkrétně myslím 9. verš Matouši 4 a tam je, Ježíš odpovídá na to pokušení. Řekl mu, toto všechno ti dám, jestliže padneš na zem a pokloníš se mi. To bylo obráceně, že? Ďábel dává to pokušení. A tady to je. A potom ještě lépe, když jste někdy četli, já jsem měl třeba léta, docela jsem vždycky řešil Lukáše 16. Nevím, jestli jste četli toho o tom správci, jak byl takový ten, jak to tam nazývá, nespravedlivý nebo něco takového, správce, nepoctivý správce. A já jsem říkal, Pána pochválil, to nechápu. Ale to teďka rozebírat nebudu. Jo? Ale závěr toho příběhu je, mám ho tady vypsaný, je to v 16. kapitole Lukáše 13. verš a tam je napsáno, žádný sluha nemůže sloužit dvěma pánům, neboť jednoho bude nenávidět a druhého milovat. Jedno se bude držet a druhým bude pohrdat. Nemůžete sloužit Bohu Amen. I mamonu. Amen. A já věřím, že Eliša měl velikou moudrost, protože měl Boží lásku v srdci. Přijal to povolání a dělal to naplno. Byl každý den s Hospodinem. On měl velikou, víte, to pokušení bylo veliký, protože měl školu prorockou. Jako to byla jeho odpovědnost to profinancovat. On měl všechny ty studenty, ty žáci proročtí, to byla jeho odpovědnost. Můžeme o tom číst dál, že jo? Takže toto bylo velké pokušení pro Elišu. A on řekl, ne, ani omylem. A já věřím, že on měl tu moudrost a věděl, já sloužím Bohu, Bůh si mě vybral, Bůh zaopatří. A já se nenechám stáhnout do této hry, do tohoto pokušení. Já prostě nevezmu těchto 89 milionů v přepočtu nějakým dneska. Já prostě ne. Byl tam druhý. Byl druhý človíček, který se jmenoval Géchazí. A víme, jak to dopadlo. A tady jsou dva lidé. Eliša a Géchazí. Jeden to dal a druhý to očividně nedal. Jaký byl, víme, jak to dopadlo, Géchazí. On si vzal, víte, on si nevzal moc. Tam je pak psaný, kdyby se to četli, tak si vzal dva talenty. Nejprve šel, aby byl skromný. Takže to jako, hele, přišli dva žáci, tak on běžel, že za tím námanem, za tím průvodem, se to neumím představit, jo, takový ten průvod, jak on maká tam, jako mi doběhl. A teďka, a ten jak ho uvidí, jako zahlídne třeba někde v zatáčce, si představuju, víš, jako takhle zahlídl, že tam někdo běží za ním, a tak hned se skočil z koně, jo, z vozu tam, myslím. A teď běží, a teď říká, jejky, co je, potřebuješ něco, tak řekl, hele, k pánovi nespíšli dva noví žáci a on potřebuje vybavit, rozumíš, jako péra, tušky, chápeš, to je hrubý prachy. A takže potřebuju talent stříbra a dvě proměná roucha. Ten říká, ne, to prosím tě, tak dva talenty stříbra, že máš dva noví žáky, že víš, co to je tužek, jako. Takže on... Víme, že to nedalo ani jinak. To, no. Takže... No. Stál si nakonec dva talenty, a když to teda přepoštěn zjednodušeně, já to zaokrouhlím možná miliony, jako. 4,8 milionů nebo 5. Tak řeknu, že to bylo 5 těch 10 talentů. Tak on dostal dva, tak vzal zhruba milionek, jako, ty dva talenty. A k tomu dvě roucha. Nevím, jak to cenili, ale dost. Jo. Takže ten to nedal, ale pak také víme, že Eliša, proč víme, že Eliša trávil čas s Hospodinem na modlitbách? Protože když se vrátil Géchazí, tak se ho Eliša zeptal, hele, kde jsi byl? Hele, nikde. Jako, a což můj duch nebyl s tebou? A to Námanovo malomocenství spočinulo na tom Géchazí a na celém jeho rodině. Proč o tom mluvím?
musíme umět rozlišovat, co je požehnání. 90 milionů za to, že jsem opravdu uzdravil. Vím, že Hospodine, ale jako já jsem to udělal. Jako já mám právo si vzít 90 mega. Eliša o tom ani nepřemýšlel, protože viděl, buď budeš sloužit Pánu nebo Mamonu. Buď budeš tady běhat kolem nějakých 90 milionů a investovat a dělat nevím co, anebo řekneš, Pane, ty jsi mě do této doby plně zaopatřil. Já mám více než dostatek na každé dobré dílo, ke kterému mě povoláváš. A tohle z toho vypadá to dobře. Ale víš co? Tady jsou úžasné křesťanské organizace. Víš co, Námane? Dám ti účet bankovní, pošli jim. Já jsem věrný Hospodinu a já mu budu sloužit. A mně stačí to, co mám, protože já mám dostatek na každé dobré dílo. Tohle to byl Eliša. Zázračně povolán do služby. Zázračně. Nadpřirozeně. Jako, já nevím, kdo pro nás v našich kruzích je takový nějaký jako fakt velký služební boží. Já řeknu taky to tradiční, řeknu Kenneta Hagina, jo? Tak si představte, oráte pole. Ne, děláte něco, přijde Kennet Hagin a Hospodin říká, ty seš můj následník. Ty seš můj pokračovatel. Wow. A to vaše srdce hoří pro Hospodina. To je povolání. A v tom kráčíte a jdete, jste nadšení, jak se říká, on lil vodu na ruce, že jo, Eliáše. Nebo tam to je konkrétně Gechazi na ruce Elišovi. Je tady něco, co přebije jakýkoliv obrovský majetek, jakýkoliv obrovský pokušení. Je tady něco v nás, totéž, co bylo v Elišovi. Něco, co má naprostý spolehnutí a spočinutí v Hospodinu. Něco, co nám pomáhá rozpoznat, co je požehnání od Hospodina a co je pokušení z té druhé strany. Tak. A já teď řeknu jenom, už to uzavřu. Já to dokončím úplně jinak, jo? Hanča už se zmínila o pátku, jo? A když jsme sem už jeli, tak já jsem věděl, že prostě vůbec, hele, já jdu nabírat cíly, jo? Pátek, no. Protože prostě byl zase ještě týden nějaký, z jakéhokoliv důvodu, to je jedno. A pracovně, tak. A já jsem věděl, že jako, jako jdu tam, prostě jdu natahovat. Kdyby mi někdo přišel, hele, s takovým pěkným stříbrným podnosem, nebo zlatým, jako, a řekl by, potřebuješ si vzít volno. Dneska tě uvolňuji, nemusíš jít na večer. Tak řeknu, pane, děkuji ti, já si budu relaxovat, já se tady vyvalím u televize, kterou nemáme. Pustím si z internetu nějaký komediální žánr, odpočinu si takzvaně. Ne. Víte, je to požehnání. Někdy si myslíme, já jsem stejný. Někdy to udělám, že prostě si, jo, teď potřebuji odpočinek. Potřebuji relaxovat, když jako někdy se vyvalit. Ono to nefunguje. A my to všichni víme, ale přesto jako, to tělesnost, to je ten věčný boj, jako, jo, říkám si, to pomůže, já si musím odpočinout. Ale já jsem sem přijel a nebyl jsem nic moc, tak jsem normálně fungoval, že, ale jsem viděl, když jsem tady jsme seděli takhle v kolečku a teď Hanča říkala, tak to otevři modlitbou, tak jsem říkal, jo, tak to nějak dám, že. Ale viděl jsem, že jako to bude, jako bude to stěl, bude to dobrý, bude to Boží slovo, to vždycky pomůže. Ale Hanča viděla dobrý, tak já začnu, tak začala Hanča a začaly nějaký chvály a tak to nějak probíhalo. A víte, někdy si můžete připadat, já jsem se tam připadal v nějaký okamžik trošku na suchu. Protože jsem, i když se víte, každý den já čtu Biblii, já se modlím, jo? Ale prostě někdy vás to převalí. Někdy vás to převalí prostě.
A tak jsem tady byl a prostě jsem si pak tam poodešel a tak jsem byl s Pánem, jenom jak jsem se snažil. A pak jsem ho začal chválit, víš, a pak mi dal Pán prostě takový slovo. A najednou jsem viděl, a Pane, ty jsi ten, který dává. A víte, a někdy to je tohleto slovo, tohleto, co víte, že je z Ducha, prostě vás jenom chce potěšit. A on řekl, dal do mých úst. Do mých úst. A já jsem jenom řekl, Pane, ty jsi ten, který dává. Ty jsi ten, který neustále dává. Neustále dává. Plnost lásky, plnost pokoje, naplnění silou, jakkoliv si tam dodej, co chceš. Pane, ty jsi ten, který dává. A my jsme ti, kteří mohou přijímat. Pane, ty jsi ten, který dává. A já jsem se tam lebedil. A já jsem to znovu slyšel. A já jsem to znovu promlouval. A znovu jsem to promlouval. A ta víra postávala v mém srdci. A znovu a znovu. A najednou přišlo další slovo. A já jsem říkal, Pane, on to vkládal do mých úst. A já jsem říkal, já jsem to neříkal nahlas, víte? Já jsem to vnímal, že to je pro mě. A já jsem prostě jenom říkal, oh, Pane, ty slyšíš tlukot srdce každého člověka. Ty slyšíš tlukot srdce každého člověka a ty toužíš, aby ten tlukot tloukl jediné jméno Ježíš. A teďka si tam takhle lebedíte a oni tady, víš, Hančača hrála, chválili a modlili se do toho a já jsem tam taky byl, jo, to já jsem, jenom jsem prostě potřeboval ten svůj čas, jenom tohle jsou svoje svobodné přebývání. A to pokračovalo, ty toužíš, Pane, aby i naše, abychom i my slyšeli ten tlukot lidských srdcí. Víte, Hospodin slyší každé naše srdce a jeho touha je, aby každé to srdce tlouklo jedním rytmem. Ježíš. Ale to, co bylo, on to slyší, víte, to je to, když si najednou začnete uvědomovat tu velikost těch jmén, jako je El Elohim, El Shaddai. Najednou si uvědomíte, to je on. To je bázeň budící Hospodin. To je prostě, to je on, je veliký. A tento veliký Bůh si vás vezme a prostě si vás takhle spraví. Tam něco utáhne, tam něco povolí a najednou víte, že jste opravení. Prostě jste opravení. Takže nemusíte chodit na nějaké páteční večery, můžete chodit na jiný modlitby. A ten základ je, že sami sebe vydáme jemu a vydáme tento kvalitní čas. A ta výhoda toho pátku pro mě je, že já fakt tady můžu si někde sednout a jenom tak pobývat a jenom se prostě udělat si takový ten svůj čas s Pánem, ten speciálně zvláštní, protože do toho tady krásně chválí a jiný modlitby a víš, to modlíš se za národy a takový. A ty jenom prostě víš, že seš v té atmosféře, seš v jeho přítomnosti, protože on řekl ve svém slově, kde se dva nebo tři sejdou, já jsem uprostřed nich. Ty víš, že on je tady, ty víš, že má péči, že se o tebe stará a že tě prostě fixne. Že tě dá dokupy. A že když potom jdeš domů, tak už víš, že jako jo, díky pane. A pak jsem mohl děkovat celý zbytek soboty a furt. Jo. A takhle to je. Takže to bylo asi takový uzávěr 12 hodin, člověče. A zavoláme kantinku, zavoláš. Děkuji. Jak si chcete, co dělal, ty máš po pátku sobotu, tak se přište zpravodaj. Takže je to, víte, já jsem mluvil o Elíšovi, o prostě Eliášovi, Pán se mnou nějak jednal, já vím, jak víte co, prostě čtete slovo, teď vám něco přijde a říkáte si, Pane, já fakt jako nebudu mluvit, hele. Jo, jako jestli mi něco fakt jako nedáš, jako to nemá smysl, jo. A najednou vám přijde takováhle věc a najednou vám řekne, zjistí si, kolik je to peněz, jo, zjistí si toto, zjistí si tamto, prostě měj ten obrázek. A nakonec vám připomene ten páteční večer a najednou víte, že to všechno spolu prostě on dává. A
to nejenom fyzicky, jako víte, jako nějaký peníze, jo, ale on dává sám sebe. A někdo, a mně přišlo prostě, no počkej, ty už nám všechno dal, jo, najednou začneš teologicky, říkám, blbost. On je živý stále, až dodnes. On dodnes pracuje, jak Pán Ježíš říká. On dodnes pracuje, Otec. On neustále dává. Neustále, protože neustále ďábel pracuje, neustále se snaží škodit. Takže neustále tady je ta péče dostupná každému z nás. Haleluja, Pane. Já ti chci poděkovat za tvé slovo, já ti chci poděkovat za tvoji péči, já ti chci poděkovat, že ty dáváš každý den plnými hrstmi. Haleluja. Já ti, Pane, chci poděkovat za to, že v dětské se teďka probírá Boží slovo, že se učí principy. Já ti děkuji, že ty si připravuješ novou generaci. Možná jsou to jednotky, ale bude to něco, co promění tento národ. Hallelujah.